Náš MiR je každodenním pomocníkem ve službách zákazníkům a převáží malé díly mezi oddělením malých dílů a balící stanicí. Dříve tuto činnost vykonávalo manuálně několik zaměstnanců za pomocí běžné techniky. MiR Hook 200 byl přesně tím robotem, kterého jsme do našeho skladu potřebovali. Jeho pohyb je pravidelný. Dříve manipulaci zajišťovalo několik zaměstnanců, kteří se pohybovali nekontrolovaně mezi regály s technikou. S MiRem Hook 200 jsme zajistili větší bezpečnost a pravidelnost pohybu po celém skladě. Logistické centrum v Pardubicích je největším logistickým centrem Schenkeru v České republice. S ohledem na provoz a zkušenosti s aktuálním MiR 200 Hook si dovedeme představit, že těchto autonomních jednotek bychom zde uplatnili několik.